Máš chlupu? Tady moc? Odsoukej. Nechce si ti čurat? Ne. Ne, tak zavolej potom, jo? A on se ještě neumí sám vyčurat? Umí. Umí? Ale je to všechno posíláno. On se obydě chytne. A kde to jinde, kde to nemají? No, řekni sír. To je kamera, víš? No. Čo, to je kamera. No, ať se učí On si pomalu. sedne na gauč a zařve. Babičko, pojď mě fotit. Jde. Řekne sír. Fotíš mě? Já říkám ne. No už foták? Nemám foťák. Ach, bože. Tam. Je fajn pod tím Teď stromem. to máš? Jak ti ten strom odejde, kde Tomat? to budeš sedět? Musíš